Co se ti stalo? Co řveš, prosím tě? Už mě toho mojeho jedinýho synáčka odvedli. Už rukuje. V čemu to musím všecko popakovat? Nevím, co ti mám poradit, ale víš co? Udělej to jak moja souseda, Fanka. Ta svojho synáčka vykoupila. Však jsem mu viděla. Plnej dragač vezla. Všecko to vezla na dragaču do města. Vajíčka, sádlo, škvarky, půl prasete, gořalu, víno. Tak to udělej jak ona. No tož pravda, mohli bychom. No ale určitě je taková drahota, tož vajíčka prodáme, víno taky, masa je málo, to sníme, a tož já nevím. Si nestěžuj, když si lakomá. Cože? Slyšela jsi to? No slyšela, teď to je celá ona. A i s tím svým hloupým Matějem. Co? Vy se posmíváte mojemu dobrýmu Matějovi? Váže, jste ho Vy si zameťte před svým vlastním prahem. Já mám zameteno, ale ty se podívej. Samý slepičinec. Já tam mám, milá zlatá slepičence, protože mám slepice. Má pravdu. Ty nemáš slepice, tož nemůžeš mít slepičence. Vy, lůze jedny, nemajetný. Co tě tady pomluvali, ze šávic. Kamo, jak to dáš do
Ještě buslívku na polívku. Náš kohoutek kokrhá, bude brzy ráno. Naša Anča ospala, co si se jí zdálo. Ančo, no co je, kde jste všetci? Už je ráno, stávej, Mariáno. Už je ráno. A vy všetci. To šulanda planta, že jí není hanba. Ona chodí po dvorečku a vymetá kamna. Tošná, dělej něco a zameď dvůr a ty jí pomož. Sousedko okotila kočka. Naša kočka strakatá, ta máš blíží koťata. Všechno oči majú být, každý by chcel takový. A my známe o kočičce, Muny, zaspívám o kočičce. Od Eli, tady. Tady máš mikrofon. Sedí kočka na klepeci jako plání a kocůrek u rychtáře uvězněný. A kočičko, otevři mě, a kocůrku neotevřu, škrabal si mě. A kočičko, otevři mě, a kocůrku neotevřu, škrabal si mě. Ještě jednu písničku o kočičce. Plače kočka celý den, kam se její kocůr dělá.
Na pole
Haj, kravičky. Kravičky, haj, přes zelený haj. Haj, kravičky, haj, do lesa, barvem na zázračná leskou. Haj, kravičky, haj, přes zelený haj. Haj, kravičky, haj. Dědinečko moja, proč ťa tak ľúbim? Či pro ty komórečky, či pro ty franírečky, co tak rád vidím. Komórečka malá, muškát v ní voní, okénko pěkné malé, srdéčkem malované, rád chodím do ní. Tady máme už koupit balóny. Vykusí naši mobilu. Mám ja koňa šiklavraného, ja si sednu na neho a pojedu do kolečka širého, a pojedu do kolečka širého.
si, ty malej chudáčku. To si nene, ty chceš taky? Na ne! Ticho! Schováme se jí, ale nikdo ani vůk. Dobře. Co jí toto děláte? Nechte ju, nebo? Nebo co? Jdeš šohaj po ulici, ramenama šušu, všichni myslí, že je vtipný, oni ho všikůšu. Kluci, kašlem na ně, pojďme si radši dělat průdky. A zameďte si tady. Sedí vrabec na kostele jako mladenec, Přiletěla k němu Branka, vzala mu věnek, Já tě pravdu ráda nechcem černé, nohy máš černé, nohy máš. Já tě pravdu ráda nechcem kroka, neděláš. A když máme metlu, zahrajem si třeba metlářku. Mám já metlu, nemu já ju dám, nedám já ju štátnemu, jenom svému mílému, nemu já ju dám, jeho ráda mám. Pojď sem za mnou. Mám já metlu, nemu já ju dám.
Musíme jít dom!